Prožil jsem závratná dobrodružství. Nikdy jsem v autobuse moc nemluvil, většinou jsem poslouchal a stačilo gesto nebo slůvko nebo věta, abych se od nich odrazil a vězil jsem ve svých dobrodružstvích. Ano, prožil jsem závratná dobrodružství. Denně 1,5 hodiny do města a pak zase 1,5 hodiny domů, to jsou 3 hodiny denně. 6×3 je 18, to je 18 hodin týdně, 4×18 je 72, to máme 72 hodiny měsíčně. A ročně by to dělalo 72×12, vlastně ne, když odečteme dovolenou, svátky a všelijaké to stonání, tak řekněme 72×11 je 720 plus 72 a to je všeho všudy 792 hodiny ročně. 792 hodiny závratných dobrodružství. A to ani nemluvím o tom, že se v zimě, když je náledí nebo když uvízneme v závějích, ty jízdy někdy pořádně protáhnou. Jednou jsme jeli zpátky i 6 hodin, autobus víc stál než jel. Jindy se zas něco porouchalo a šofér hodinku nebo dvě spravoval, no, ale to je rozprach. Tedy zůstaneme u těch 792 hodin ročně. Měli jsme běžné vesnice, stereotypní zastávky, skálu, věž. Jako jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem jel k Vůcovu hlavnímu stanu kdesi do východopruských bažinatých, písčitých a borovicových nížin. Halt! Průkazy, prosím. Tady. Vyplatila se strohost a samozřejmost. Děkuji, pane plukovníku. Závory! To bylo první pásmo. Ještě mě čekala dvě. Vedle mne ležela směšně malá aktovečka a v ní bomba. Anglický výrobek. Druhé pásmo. Halt! Průkazy. Tady. Zvláštní povolení. Na rubu. Účel. Porada v hlavním stanu. Podpis, prosím. Promiňte, pane plukovníku. Uviděl, že mám jen levou ruku. Můžete jet. A teď ještě třetí, nejvnitřnější pásmo. Halt! Tady jsou mé papíry. Ano. Vrátím se s nimi hned. Musím zatelefonovat. Minuty čekání. Snažil jsem se na nic nemyslet. Konečně. Tady jsou vaše průkazy, pane plukovníku. Jste ohlášen. Vezete něco? Nic. V aktovce? Akta. Můžete jet. Pusťte pana plukovníka. Až jsem se spotil. A pak už jsem seděl na poradě v hlavním stanu. Naslouchal situační zprávě, která balila neúspěchy do neutrálních rčení. Aktovečku jsem položil na zem, opřel jsem ji jen tak o nohu stolu. Vůdce seděl hned vedle, vše bylo příhodné. Hleděl po celou dobu nepřítomně před sebe. Ještě jsem musil rozdrtit skleněnou ampulku se žiravinou, abych uvedl v chod ten důmyslný zapalovač v načasované bombě. To bylo ze všeho nejtěžší. 3 prsty levé ruky a takřka přede všemi. Naštěstí byli všichni otupeni. A jeden důstojník mi dokonce chtěl pomoci. Gestem jsem ho zaplašil. Nakonec se to povedlo. Sklíčko jsem prorazil. Nyní začne žiravina proleptávat drát. Uvolněné pero se spustí, úderník dopadne na kapsly a výbušnina se vznítí. Rychle jsem odešel z místnosti, možná příliš rychle. Několik hlav se překvapeně zvedlo. Ale nikdo za mnou nevyšel. Šel jsem do vzdálenějšího baráku a díval jsem se oknem. Přesně za 20 minut bomba vybuchla. V hustém dýmu vylétlo do výšky několik těl. Atentát se nemohl nezdařit. Vyběhl jsem, nastartované auto už čekalo.
Jeďte! Byla středa, lidé se vraceli z nemocnic. Ale no tak člověk se v těch doktorech nevyzná. Já nevím, je to nádor, nebo není to nádor. No to by vám paní řekl. Ale tvářili se divně. Třeba si říkali, že bych to nevydržela, nebo co. Ale manželkám to vždycky řeknul. Máte, s ním je to taky pořád stejný. Teploty má, bolesti to nemá velký, ale že ty teploty nemí. Spoudaný všechno možný. A... Prášky se mají zakázat, otravují lidstvo. Pomalu, ale jistě. No a co místo nich? Biblii, paní, Biblii. No zápal plic Biblii nevyléčí. A paní Richtrová, co vaše oči? No je to šedivka. Už jsem tam s tím měla i dávno. To čeká na nás, na všecky. Dlouho jsme stáli za městem u spuštěných závor. Byla středa, den hořkosti a nadějí. Jako uprchlík ze Španělska jsem seděl na voze pod plachtou s červeným křížem. Seděl jsem v houfu jiných a vedle mne byla ty. Ty, která to se mnou vydržela po všechna ta léta. Bylo to kdesi v Pirenejích, v nejsevernějším cípu Španělska. Za námi úzký proužek země, která byla ještě naše, a za ním Frankovi oddíly. Noc. Vesnice hořely jako čadivé pochodně. Řada vozů před francouzskou hraniční závorou popojížděla každých 5 minut o několik metrů. A tehdy jedinkrát, poprvé a naposled, jsem byl básník směšně lpící na svých papírech, které jsem zapomněl někde vzadu na jiném voze. Kufřík s nicotnými rukopisy. Nechoď nikam. Ztratíš se v té tmě, v tom zmatku, tam už se střílí. Musím, nezlob se, musím. Ty papíry, to je to jediné, co jsem dokázal. Ležel si v zákopech, střílel si, plazil se z pobříše, byl zraněn. Sám si ošetřoval raněné. Ano, to byla má povinnost, ale čím jsou ty papíry? Já se vrátím, neboj se. Najdu tě. Najdu tě podle toho červeného kříže. Opustil jsem tě. Tebe, která si to tak dlouho se mnou vydržela, která si mě krmila, když jsem byl bezmocný jako dítě a které jsem se za to neměl čím odvděčit. Ale ne, neopustil jsem tě. Své papíry jsem nenašel, ten vůz zmizel nebo byl ještě víc vzadu, nebo je už měli v rukou Frankovci, ostatně začaly mi být lhostejné ty čmáranice. Snažil jsem se jen co nejrychleji dostat se zas dopředu, proniknout blíž k hranicím, k vozu s červeným křížem a s tebou, která si na mě čekala. Ohně za námi zhoustly, příkopy bobtnaly a už jsem tě viděl. Stála jsi vpředu na voze a vyhlížela jsi mě. Bylo to už několik metrů za francouzskou hlídkou. V poslední chvíli. Máš sebou ty papíry? Nemám, ale to nevadí. Čert to vzal, napíšu lepší. Pojď, pojď, rychle, oblomila jsem je. Jak? Neptej se, smíme jet. Palba za námi zesílila. Vybavil jsem si Marokánce, jak se s nožem v zubech plazí do stráně. Ale to nebyla poslední překážka. Ještě tu stál stůl a za ním uniformy. Máte průkaz nebo povolení ke vstupu? Nemám. Národnost? Neurčitá. Minulost? Tamhle v plamenech. Proč tudy? Proč právě tudy? Viděl jste mapu? Ale stěžujete nám život. Neradí. Účel cesty. Co tam mám napsat? Útěk. A třeba. Můžete jít dál. Ať jste hodně rychle ve vnitrozemí. Děkujeme. Další. Vyšlo nám to. Je! Ale byl to hazard. Co zbývalo? Ale co bude dál? Zas jen hazard? Pořád hazard. No a co ten tvůj? Prosím tě, žádný můj není. Nepovídej, slyšela jsem o tobě jinačí věci. Babské povídačky. No?
Pochválen pan Ježíš Kristus. Až na věky. Jo, Vatikán, ten má nejlepší politiku, že jo, pane kapláne? Nestaráme se o politiku, ale o duše věřících. Je, toto... Řekněte mi to ještě. No, prosím vás, neobtěžujte pana kaplana. Co, já nikdy nikoho neobtěžuju. No, řekněte, pane šofér. To víš, že ne. No tak prosím, a to je ouřední osoba. Ale politika, to je moje politika a erotika. Vodu, že se nestarám, za to mě stát neplatí. No tak počkej, žádný pst. Já jsem svůj pán. A když si řeknu mluv, tak mluvím. A když si řeknu spí, tak spí. No tak spí, Emile, spí. Já, to je politika a erotika. Představte si, náš chlapec se bojí jít večer do vedlejší místnosti. Jak se setní, tak už má strach. Byl jsem na temných schodech. On šel dolů, já nahoru. Nevyhnuli jsme si. Stojíme proti sobě. Proniknout? Ano, proniknout. Budou dobrodružství. O, prosím. Ta dobrodružství budou bez útěchy. O, prosím. Ta dobrodružství se nebudou opakovat. Nebudou. Poneseš zodpovědnost, ať chceš, nebo nechceš. Ponesu. Nevyhnuli jsme si. Srazili jsme se. On stál nade mnou, já pod ním. Nikdy jsem v autobusu moc nemluvil, většinou jsem poslouchal a stačilo gesto nebo slůvko nebo věta a už jsem se od nich odrazil a vězel jsem ve svých dobrodružstvích. Sedávala tam často jedna dívka s laskavýma očima. Vedla s kamarádkou normální dívčí rozhovory a tu dívku s laskavýma očima, k nímž se družil drzý nos, jsem rád poslouchal. Inspirovala mě. Potkala jsi ho? Potkala. A víc? I schůzku si se mnou dal. A dál? Nic dál. Rozmyslela jsem si to a nešla jsem tam. No, abys pak nelitovala. Jestli to myslel vážně, tak ještě přijde. A když najde k šípku? Jen aby. Míjíme běžné vesnice, stereotypní zastávky, skálu, věž, rozkoš. Pak se blížíme k závisti a ona se chystá vystoupit. Promluvit s ní, nepromluvit. Tak už abych šla. S Bohem. S Bohem. Projel jsem závistí už aspoň 5000krát, ale nikdy jsem tam nevystoupil. Nikdy jsem tam nebyl, nikdy jsem se tam nohou nedotkl země. Dotkl, nedotkl. Ale ať tak, či onak... Dobrodružství? Třeba. Jdeme hned od silnice pěšinkou mezi poli a podél lesa a pomezi a pak loubím jabloni a opět šikmo přes nějakou mez. Jdeme, nejdeme? Pozor, tady to přece klouže. A kam to vlast... Neptejte se, však dojdeme. Chtěl jste dobrodružství, máte je mít. Prosím, prosím, už mlčím. Teď tiše. Už je šero. Vidím chalupu. Svítí se v ní.
Ze stolem 8-10 hlav. Slova neslyším. Můj tázavý pohled je smazán soumrakem. Vstupujeme do malé komory. Sedněte si. Udělejte si pohodlí. Přinesu světlo a něco k snědku. Dlouho ticho. Málem v té tmě začínám klímat. Najednou z chodby slyším... Jendi, Jendi. Nemůžeme ho dostat z toho pryč. Jak to myslíš? Tak, jak to říkám. Pryč, odvést. Jdi se vycpat. Blázne. Chceš můj vyhnat do náručí? Myslím, že si tam najde cestu i bez toho. Pst. Už. Jdou. Slyším kroky. Hodně kroků. Je vlastně už úplná tma. A pak zase všechno utichá. A tu se otevírají dveře a nežli jsem se stačil otočit, tupá rána do týla mě sráží na zem. Probudil jsem se chladem. Ležel jsem pod jabloněmi, těsně nad mezí visel velký vůz. Byl jsem celý. Šel jsem nazdař Bůh a za chvíli jsem podle hukotu aut poznal, že silnice nemůže být daleko. Došel jsem na ní a potom do vesnice. V domcích už se nesvítilo. U zastávky stáli dva milenci. Poslední noční autobus tedy ještě neodjel. Kde jsem? Kde byste byl? V závisti. V závisti? Nezdá se vám to? Ne, ho prosím tě, neprovokuj. Byl byste raději v Paříži? Nebo v Marseille? Na to, kde jsem strávil mezi tím těch 5-6 hodin, jsem se ptal už jen sám sebe. No vidíte, já jsem vám to hned povídala, že to špatně chápete vždycky. To... No jenom, že já znám dost rodin, kde to klapne. Ano, načas, načas, potom se to začne rozsýpávat a radí od mé věci. Tak večer bolí nohy. No jo, když stojíte celý den v kuchyni, no tak to dá rozum, paní. No tak prý začínají křečový žíly. No to jsou ty vnitřní, víte? A jo, ale ty jsou horší než ty na povrchu. Bože. Já jsem řekla naší mladý, když požádáte, abych vám pohlídala děti, tak ráda pohlídám. Ale vyjde tu vás nebudu, to se nezlobte. Samozřejmě. A když mě vytrváme, já taky tak zvedám. No že jo, páni, to je na nervy, to je mor. Vím, vím. Jo, to se lidi i vraždí. No, byl jsem vážen a štván. Štván a vážen. Jezdili za mnou, chtěli, abych odvolal to, co jsem veřejně řekl. Opět ve tmě předjelo auto. Limuzína. Věděl jsem, co to znamená. A ty jsi to taky věděla. Ty, která si zůstala. Zatímco já jsem zadem, zahradou, zmizel. Přejete si? Pan... Je doma? Není. Odešel. Kam? Nevím. Do lesů. Všude kolem. Do slatin. Na mokřiska. To je nebezpečné teď v noci. Všecko je nebezpečné. V podrostu mohou být oka. Železa. Mohou. Na zvěř. Od pytláků. Stejně jak klidná. Mám křičet, plakat? Mám se vám tady producírovat? Máte to rád? Jsme zvyklí na všelicos. Věřím. Tak naschledanou. S Bohem. Zatím já už jsem byl daleko. Spěchal jsem po strništi křovým nízkým porostem, až mezi borovicemi jsem se utišil. Po známých stezkách jsem šel k přátelům, o kterých určitě nevěděli. Tak přečkám ten jejich záchvat. Tam už nebudou jezdit, abych odvolal. A pak odvolal odvolání. A tak pořád dál.
konečně se objevilo mezi stromy světlo. Všecko vymést, to patří. Já bych s nima zatočil, kdo by koukali. To teda jo. Kdo nejde na čas, vymést. Kdo nemá v pořádku filátka, vymést. A kdo ničemu nerozumí, vymést. Kdo v autobuse huláká, vymést. Randálista, vymést. To říkáš ty? Já už dělal mistra, když ty jsi byl ještě na houbách. Jo, a dneska děláš nádeník. Za týden jela zase i s tou svou kamarádkou. Tak vidíš, ani nevíš, jaká máš známost. Uvidíme, jestli to bude mít trvání. O to se nebojím, seš vážný ty. Abych se nesmála. Co se tak mračíte? Po tom, co jste mi provedla? Prosím vás. Co pak, kdy pak? No ještě se ptejte, vidíte tady tu bouli? O čem to fantazírujete? Tvářila se pobaveně. Prál jste se? Ve vašem věku? No co pak jsme spolu nešli ze závistí po mezích a kolem lesa a sadem? Ne. A mohu dneska vystoupit s vámi? Dneska na mě bude čekat ten můj. Čekal. Ale příští den, to ona nejela, jsem vystoupil sám. A šel jsem pěšinou mezi poli a pomezi a kolem lesa a pod jabloněmi a opět šikmo vzhůru přes mez. Žádná chalupa na konci nebyla. Jen pole a louka a háj. Jako uprchlík ze Španělska jsem se dostal z deště pod okap. Tis byla stále se mnou. A to byla záchrana. Než jsme se nadáli, octli jsme se v obsazeném území. Vyhláška stíhala vyhlášku, zákaz za zákazem, předpis za předpisem, ultimátum za ultimátem. A nepřihlásí-li se pachatel do 48 hodin, nebo nedojde-li naň upozornění z řad obyvatelstva, bude každý desátý občan obce zastřelen. To neudělají. To se ani nedá uskutečnit. Neznáš je. Ale znám. Úředníci jsou to zdatní, ale tohle je jenom strašák. A kdyby jen to? Víš, co to v lidech natropí? Ještě, že nejsme přihlášeni. Možná tím hůř. Udělají to. Vezmou prostě seznamy a budou mechanicky odškrtávat. A my... Nemluv. Snad už jste se nepohádali. Ani ti nepovím, co si mezi námi přilítlo. Mráček nebo mrak? Nevím. Já se nikdy nehádám. Nejde o hádky. Tak o mraky, pardon. Pardon, nepardon, však něco se z toho vyklube, ho to strach nemám. Jako jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem zatím odjížděl od místa atentátu k průchodu z nejvnitřnějšího pásma. Tam byl naštěstí zmatek. Halt! Kam? Mám speciální vůdcovo pověření. Z velké výšky asi najednou spadla bomba. Nezdržujte. To šlo celkem snadno. Halt! Průkazy! Není čas na formality. Mé papíry přece už znáte. Nevidíte, že se něco stalo? No prosím. Omlouvám se, pane plukovníku. Dál, dál. Vnější pásmo. Halt! Máme rozkaz nikoho nepustit ven. Zaveďte mě na strážnici. Prosím. Vedl mě na strážnici.
Spojte mě s rytmistrem Mellendorfem. Tady. Zde plukovník Stauffenberg. Nezapomeňte, že zítra spolu snídáme. Stráž u první brány mě nechce pustit. Ano, kvůli té explozi, ale já velice spěchám. Čeká mě v Berlíně generál poručík Fromm. Ano. Ano. Máte mě neprodleně pustit. Prosím, abych směl sám vyslechnout povolení z úst pana rytmistra. Prosím. Mohu propustit pana plukovníka Stauffenberga. Rozkaz. Můžete opustit uzavřený prostor. Děkuji. Dojeli jsme na letiště. Tam bylo také všecko vzhůru nohama. I hned nastartujte letadlo. Je to obtížné. Mužstvo bylo právě telefonicky odvoláno. Mám tu jen... Mám zvláštní osobní pověření Vůdcovo. Postarejte se o to, aby letadlo bylo připraveno ke startu co nejrychleji. Záleží na každé minutě, na každé vteřině, rozumíte? Vynasnažím se. Konečně jsem pronikl všemi uzávěrami. Seděl jsem v letadle a letěl k Berlínu. Konečně. Viděla mě ho až do konce. Teď každou noc vidím ty oči a slyším ten dech. A... Jak jdu kolem vašich, tak si vždycky řeknu, co pak váš pán? Toho bylo teda všude plno. To už na to tolik nemyslete, musíte to trošku bránit. Je to lidský, všecky nás to čeká. A buďte ráda, že se tak dlouho netrápil. No, snad. A víš, co říkal? Říkal, že ještě s žádnou si tak nepopovídal. A já jsem řekla, že ještě říkáš každé. A on říkal na mou duši. A já jsem řekla, žádnou nemáš. A on říkal... A všimla jsi, jak je Fanda vedle? Úplně ta je žárlivost. Stejně nevím, jestli bych si ho vzala. Ona je úplně vedle, když mě s ním vidí. Já bych nežárlila. Ona se mu vnucuje a to je mu protivné. Nechce jí prostě. Dobře jí tak. Slečny, která z vás pustí sednout takového jednoho hezkýho mladýho pána? Já se vám odděčím naturální, chcete? Naturální. A všem naraz, nevěříte? Kdo by vám věřil? Předvedu, hned vám to předvedu. Sedím vedle ní. Má laskavé oči a drzý nos a opět se blížíme k závisti. Vystoupit, nevystoupit. Ale ať tak, či onak, tentokrát mě chrání. Vyhýbáme se podezřelým stezkám a stínům a vstupujeme do vesnice, kde lítají kolotoče, kde ječí Luna Park. Střílíte? Střílím. Střelte si. Vystřílel jsem srdce. Zhoupneme se? Ano, houpáme se. Srdce mi trne v hrdle, ale nedávám to najevo. Nepůjdete k tetičce na pouťové koláče? Jdeme k tetičce na pouťové koláče. Dům se hemží lidmi, nejsem nápadný, s některými muži si dokonce týkám. Tentokrát mě chrání. A vše se rychle rozplývá. A opět jsem stál na temných schodech. On šel dolů, já nahoru. Nevyhnuli jsme si. Stojíme proti sobě. Uniknout. Ano, uniknout. Dobrodružství budou bez uzlů. Prosím. Dobrodružství budou bez akordů. Prosím. Dobrodružství poběží dál.
poběží. Všecka temna na tebe dolehnou a ty je poneseš jako skálu. Ponesu. On stál nade mnou, já pod ním. Nevyhnuli jsme si. Skála mi stále naléhala na hřbet. Minuli jsme rozkoš a závist. Jako uprchlík jsem zatím čekal na pas, na vízum, na tranzit, na doložku do pasu, na doložku k vízu, na zvláštní povolení, na povolení koupit si lístek na loď, na lístek na loď a opět na vízum a opět na tranzit. A ty jsi byla stále se mnou. Nemůžete dostat tranzit, když nemáte zvláštní povolení. A zvláštní povolení nám nedají bez tranzitu, pane konzule. Nejsem konzul. Musíte za věcí energicky jít. Ta procedura by vymáčkla energii i z Herkula. Ten tranzitní kolotoč, ten vízový rej, to konzulární čarování... Státy si musí chránit svou bezpečnost. A umrtvovat občany. Nikdy jsem nepoznal větší Babylon. Nemáme čas na diskutování. Máte žádané potvrzení? No, nemám, ale... Ale máme jiné, to by nestačilo. Prosím vás o trpělivost. Zkuste to s námi ještě jednou. Určitě se v předpisech nalezne pro nás Kulina. Tak ještě jednou a naposled. Proč žádáte u nás o tranzit tak pozdě? No, kdy jsem měl zažádat dřív? U koho? Jak? Vždyť jsem byl mimo svět, honili nás. Nastal večer všech dnů. Příliš vzletné výrazivo na nás. Večer všech dnů. To mě nedojímá, to je básnický obraz. Je to také skutečnost. Docela přesný obraz skutečnosti. Večer všech dnů. Večer, nevečer... Čemu vděčíte za tranzit, ovšem nepotřebný od spojenecké vlády? Čemu? Náhodě a jakýmsi přátelům. Proč jakýmsi? Máte prostě přátele u bývalé vlády a to je to, co nám vadí. Přátelé? Tam? O tom nevím. No budiš. A ručitele máte? Jistě, že. Dobře. Jména pak nadiktujte písařce. Ale dovolte mi ještě jednu otázku. Usilujete všemožně dostat se do naší země. Ale co tam budete dělat? Jedete přece do nejistého. Lepší nejisté než... Než co? Čeho se vlastně bojíte? Vždyť byste tady třeba mohl klidně žít. Klidně? Když už se ptáte, je to jednoduché. Bojím se samozřejmě. Bojím se smrti. Sprosté nesmyslné smrti pod holínkami lidí, kteří o mě vědí a jimž na té smrti záleží. Přijďte 20. Pro tranzit. Pokusím se. Taky jak to dopadá? Dopadá, nedopadá. Žádný spát. Nemůžeš se rozhodnout. Což o to? Možná, že ani nechci. Jen aby to místo spádu nebyl pád. A kdyby? Otřepu se a jede se dál. Opět tedy ona. Dívka s laskavýma očima a drzým nosem. Šli jsme, nešli jsme. Ať tak, či onak... Opět pomezí podél lesa, sadem, vysokou trávou. Zarousáte se. Jerosa. Zítra bude hezky. Brzy vyjde měsíc. Ne, ať nevychází. Proč? Aby mě nebylo vidět. Že mě držíte za ruku? I to, i jiné. I co? Jaké? Jdou po mně, copak jste to neviděla? V autobusu ten šikmo naproti s tou šálou a možná i ten vzadu, co se pořád koukal. Po mně. Kéžby. Když jsme vystoupili, nikdo přece za námi nešel. To je pravda. Ale
tam. A tam. To jsou keře. Švestky. A tady, co je to? Nehýbejte se. Ani krok. Už ho držím. Už neutečem. Kde jste? Nenechávejte mě na pospas těm pochopům. Pryč je, pryč. Ty pochopy ti spočítáme. Ty jsi taky pryč. Celej pryč. Celej. Měli podivné čapky se štítkem, jen to jsem ve tmě viděl. Pak mě zatáhli do staré, napůl schnilé kuželny. Čekal jsem, že mě oberou a zmlátí, ale oni mě jen vyfotografovali jako zločince. Zepředu. Levý profil. Pravý profil. Třikrát bliklo bleskové světlo. A naložili mě do auta, které stálo rovnou v té staré kuželně, a chvilku jsme jeli po drkotavé vozové cestě, jakoby úvozem, neznámou černou krajinou, a pak mě jednoduše vyhodili z pomalu jedoucího auta. Trochu jsem se odřel na ruku, ale kosti byly v pořádku. Šlapal jsem pěkný kus pěšky a zase se objevily domky. Už se nesvítilo. Na návsi u tabulky s jízdním řádem stáli opět ti dva milenci. Jste v závisti. Neho je opilý. Zase jednou jste v závisti. No, jenže já nezávidím. Jen jestli. Neblázni. Moc bujarej nejste. Za to vy. No a? Znáte to tu trošku? No, jako svý boty. Tak kde je tu taková stará kuželna, polorozpadlá, zarostlá psím vínem? No, to jste si teda vymyslel, nic takovýho tu není. V rozkoši ne, na kraji dědiny, hned vedle hospody. No to není rozpadlá, tam se přece pilně koulí, každou sobotu a neděli. A zase přijel poslední autobus. Byl nabitý. Opět byla středa, den žalu a hoře. Za chvíli budou lítat na měsíc, ale lék na rakovinu ještě nenašli. Ani mě za ním nepustili, protože potřebuje klid. To jedete úplně zbytečně. Tu nohu mu vezmou. Už mu to řekli. Víte, jak je to šok pro něho? No a nic proti tomu není, pane. Já mám příbuzný v Americe. Poslali by, co by bylo potřeba, ale ono opravdu nic nejde. Všude člověk narazí. Je to tmáctví dneska. Ale představte si, sotva vejdu do špitálu, tma. Nic než tma. Jako uprchlík, nebo jako už někdo jiný, Bůh ví, kdy později, jsem stál a čekal v kuželně. Stál jsem den a noc a den v úzké černé cele. Byla to vlastně jen taková šachta. Metr krát metr, nesměl jsem si sednout. Každých 5 minut na mne škvírou pustili reflektor a musel jsem se hlásit. Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas 23.05. Pov! A tma. A za chvilku zase reflektor. Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas 23.10. A když jsem se kránu začal plést, zesílili reflektor a pouštěli ho k mitavě, takže jsem viděl jen samé ornamenty, nekonečné řetězce měnlivých meandrů a hvězdiček a obdélníčků a písmena L a T. Ještě jsem zaslechl... Hlaste se každých 5 minut. Počítejte. A ztratil jsem vědomí. Zdálo se mi, že jsem spal jen pár minut, ale byly to možná hodiny, protože jsem se probudil nahý. A sotva jsem se probudil, už se ozvalo. Hlaste se! Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas! Nechceme čas, chceme skutky. Tma. Reflektor. Tma. Reflektor. Tma. Reflektor. Hlaste se! Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas! Nechceme čas, chceme jména. Jen, febr, merc, apríl, maj, júni, júli. Uno, duo, tre, quattro, cinque. Varšava, Paříž, Londýn, Budapešť, Kodaň, Sofia, Praha, Berlín, Tirana, Tirana, Tirana. Nechceme! Tirana, Tirana, Tirana! Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag. Öde, duo, katr, sen, xis. Nechceme!
Byl jsem nahý. Ve tmě. A bylo to horší, než kdybych stál někde na náměstí. Počítali za mě. 13:05, 13:10, 13:15, 13:20, 13:20, 13:20. Jednou jsem uviděl, že v autobusu sedí zase ona. Ta s drzým nosem a leskavýma očima, kvůli níž se motám kolem té závisti. Tváří se jako by nic. Co říkal? Nic. Mečel. To musela být krásná zábava. Nebyla nejhorší. To už zní slivněji. Věcně. Snad jste mě nehledala? A víte, že jo? Je vám to divné? Dost. Vždycky reagujete tak neobvykle. Mám právo být překvapen. Co pak jsme se nesmluvili? Ano, to platí? Proč by to nemělo platit? Po tom všem? Po čem? Vždyť jste mě prodala těm ničemům, s těmi čapkami s kšiltem. Nevím o ničem. Šli jsme po mezích kolem lesů, sadem? Nešli. Domlouvali jsme se jen, že tam tudy půjdeme. A ty oděrky na rukou? Vy jste se prál? Ve vašem věku? Nebezpečí vás nějak přitahuje. Opět jsem byl na temných schodech. On šel dolů, já nahoru. Stáli jsme tváří v tvář. Prorazit. Ano, tmou. Dobrodružství budou bezedná. Bezedná. Dobrodružství budou beze smyslu. Ne. Dobrodružství se nekončí. Nekončí. Budeš v nich jako ve věži. On stál nade mnou, já pod ním. Nevyhnuli jsme si. Jako bych narazil do zdi. A na všech stranách do zdí. V prstech jsem drolil omítku. Jako jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem seděl v kanceláři s ostatními spiklenci. Už nás měli. Mířili na nás. Ale nevěděli, že jsem ten atentát spáchal já. Asi se přece jen nezdařil, i když exploze byla strašná, i když jsem viděl ten dým, ta těla vylétající do vzduchu. A ten chaos pak, ne, nevědí, že to mám na svědomí. Kdyby věděli... Nejstaršího z nás volají. Pane generále, tady máte revolver. Je v něm jeden náboj. Víte, co máte udělat? Co vám velí důstojnická čest? Vím. Máte nějaké přání? Napsat několik řádek ženě. Tady je papír a tužka. Máte na to 2 minuty. Děkuji. Hotovo? Ano. Jděte do kouta. Když generál bral do ruky nabitý revolver a otočil jej směrem k tomu, jenž nás zatkl, uvěřil jsem na vteřinu, že ho zastřelí a že se všechno ještě obrátí v náš prospěch. Ale bylo to jen zdání. Starý generál byl na konci svých sil. Bože na nebi, důstojník! A třese se mu ruka! Jen se postřelil! Plukovníku Stauffenbergu, dáte mu ránu z milosti. Já? Vy! Nabili revolver, dali mi jej. A stáli těsně kolem mne.
Nic jiného mi nezbylo. Stále jsem doufal, že mi dají také revolver s kulkou pro mne. Nedali. Byl jsem pro ně příliš řadový. Nevěděli ovšem... Smůry! Jel jsem jako vždycky a jakýsi člověk vyvolával. Smůry! Snad neprodáváte můry. Smůry! To bylo trochu jednotvárné. Jo, řemeslo je řemeslo, ale hrnčířství to je kumšt. To tady cítíte pod rukama, na to musíte mít v prstech cít a ještě tady, co si posvěcení, ona víc. Když točíte, víte, třeba takovou vázu a ona vám roste v rukou z kusu hlíny na kruhu. A já bych neměnil, je to špinavá práce. A papíry, to je čistá práce, čerte mi. Tak já už nevím, jsem v koncích. Vidíš, co jsem ti říkala. Spadneš do toho a nebudeš vidět kudy kam. Když on tak naléhá. A to je marné, podala si stéblo, chce víc. Ale já se do ničeho bezhlavě neposunu. Aj, poženeš. Minuli jsme skálu, věž a rozkoš, běžné zastávky, běžné venkovské návsi a zase tu byla závist. Tenkrát mě vyzvala, abych ji v pátek ve městě navštívil. Ve městě. Tam, kde pracuje. Vyzvala, nevyzvala. Ať tak, či onak, v pátek jsem šel, kam mě pozvala. Tušil jsem léčku, ale nebezpečí mě přitahovalo. Vypadalo to vlastně jako soukromý byt. Ona tam nebyla. Seděli tam jen dva muži. Jakoby na mě čekali. Vyzvali mě, abych se posadil a bez úvodu začali. Zrovna mluvíme o tom vašem každodenním dojíždění. Taková ztráta času. Nelituji. Ráno dospávám, večer se dívám a poslouchám. A vymýšlím si, ne? Stříd mě. Mám rozsvítit? Nevyčkali mé odpovědi a po starém zvyku všech výslechů na mne vrhli světlo bezmála reflektorové. Vyslovil jste se nedávno pozoruhodně o atentátu, který vzrušil svět. Nevím o ničem. Vzpomenete si. Ostatně, prosím. Atentát byl jediným správným řešením, ať už jsou důsledky jakékoliv. Důležité je, že se našel člověk. Stačí? To není můj hlas. Není? A co tohle? Víte, že v bytech, kde je telefon, se dá všechno odposlouchávat. No ano, i když nikdo netelefonuje, i když je sluchátko položené. Dělej to houfně, zvláště teď. To nejsem já. Ani tohle? A taky se jednou zřídí stěny, takže v každé takové centrále, kdekoliv, kdykoliv zapnou, kterýkoliv byt a všechno uvidí a uslyší. Pěkné perspektivy. Ani to není můj hlas. No prosím. Ale vidíte, že víme vše. Můžete zatím jít a přemýšlet o tom, jestli zadané situace má význam zapírat. Ale na konci chodby, pozor, tam jsou dveře na balkon. Jenomže balkon tam ještě není, takže ty dveře vedou do... Děkuji za upozornění. Do prázdna neskočím. Ahoj, společnosti. No tak proč mě nikdo neahojuje? Ty mě sedni si a buď hodnej. Nešaleň na mě, co... Ty mě vyhazuješ, mě? Co bych tě vyhazoval? No proto, to by bylo politicky pomílený, protože
politika, ale ty mě vyhazuješ. Kdepak, Emile, já tě jen držím, abys nespad. Co? Ty tím chceš říct, že jsem opilej, tak abys věděl. Ale ne, ty... ale ne, silnice je špatná, autobus se kodrca a proto si sedí. No, sedí, sedí. Tak jo, to. Ty jsi takovej přítulnej kluk, dej mě pusu. Nedáš? Tak sedí za mou paní mámu a dej mi paní mámě, tebe bych k ní pustil. Má, roztomilá bá, růžko, tebe jo, ty kluku, filištinská, protože erotika a politika, pamatuj si to, politika a erotika, co jsem to vlastně chtěl říct. Minuli jsme skálu, věž a rozkoš, projeli jsme závistí, milenci tam u jízdního řádu nestáli, v domcích se ještě nesvítilo. Vystoupil jsem. Jako onen, nevím už kdo, jsem seděl na kraji lesa šikmo za jejím domkem, až do setmění. Hleděl jsem mezi kmeny jabloní do jejího okna, sem tam se někdo mihl, ale chůze nebyla povědomá. Okno se nerozsvítilo a dobře, že se nerozsvítilo. Nečekal jsem tam, abych k ní šel, nýbrž, abych zúčtoval s tou tmou, která mě... Co mě vlastně dělala? Rdousila nebo hladila? Seděl jsem na kraji lesa a natahoval jsem niť mezi tím rdoušením a hlazením. Tma byla hustší, okno se nerozsvítilo, nedošel jsem k žádnému dnu. Neboť na dně nocí je zas jen noc, jen tma. Mám vám zastavit u nemocnice? Či ne, děkuju, dneska ne. Paní mamince už je líp. No to víte, to už nebude nikdy, jak to bývá. Ale víš, nikoho se nebudu prosit, to mě ani nenapadne. A když není jiné východisko? Musí se najít. Musí, musí. Co, všecko se musí. Konec konců. Prožil jsem závratná dobrodružství, ale čekal jsem na závratnější. A toto čekání nebylo marné. Opět ve tmě předjížděla po spadlém listí klouzavá auta a vystupovali z nich lidé, kteří se tvářili žoviálně. Opět si se mnou byla ty. Ano, ty jsi to byla. A otvírala jsi jim. Přejete si? Mluvit s panem Chotěm, prosím. Neodvolá. Ale o to přece už vůbec nejde, to je dokonale pasé. Tak o co jde? O nepatrný projev solidarity, však mu to řekneme přímo. Prosím. Tady vás konečně máme, jaká radost, jaké shledání. K věci, prosím. Ta věc je náramně jednoduchá, řádeček. Pouhý řádeček. Dáte najevo svou sounáležitost, tudíž své city, tudíž to, co je vlastně samozřejmé. Rozumím. A vy to nafouknete a zneužijete toho, jak se vám zlíbí. Odmítám. Ale to je nedorozumění. Není. Sbohem. Já neodvolám. A chodili jiní a ty, která si to všechno vydržela, říkala strpělivě. Nechce s vámi mluvit, nezajímá se o to, odmítá formality, neobtěžujte se. Neobtěžujte se. Pak přišli tři. A ty, která si to všecko odrážela za mne, si nebyla doma. A oni mě dostali. Nechtěl jsem se bavit, ale byli tři. A náhle mě drželi a dali mi k nosu chloroform a nesli mě pryč. Napůl jsem se probral, když mi do žíly vstříkli jakousi injekci a jako ve snu jsem viděl papír a ruku, která mi podávala pero. Tady. Čitelně. Přiváčknout. No. Asi jsem něco podepsal. Jistě jsem něco podepsal. Co, to nevím. Byla zase tma páchnoucí chloroformem. Probudil jsem se chladem. Vstal jsem,
ale opět se mi zatočila hlava. Tma. Byl už týden v mrákotách. Představte si, celý poslední den svého života strávil v duchu za hrnčířským kruhem. Vytáčel rukama i nohama a hnětl hlínu, mnulý a zlobil se, že mu ji špatně namíchali. Byla tedy zase středa. Lidé se vraceli z nemocnic. A potom si vzpomněl na svůj sad a všecko to rozdělil mezi děti. A to máte letos samý deště, samý bouřky a ještě ten jižní vítr. To lidi skáčou z okna nebo se vraždí. Představte si, že jsou kraje, kde je to pořád. Na celou Evropou vane pořád už celá desítiletí. Byla středa, den bolestí a smutků. Nejhůř, když se to usadí v plících. V plících je to nejhorší. Každé nadechnutí pak stojí strašnou námahu. Srdce je horší. Říkali mi, že do 3 dnů můžeme čekat to nejhorší. A už je to 7. den. Tak to má vyhráno. Kdož ví? Byla středa. Jako jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem seděl před narychlo svolaným stanným soudem a čekal na rozsudek. Spěchali, netrvalo to déle než 5 minut. Chtěli mít alibi, že v této kritické chvíli byli rozhodní, že tvrdě a pohotově zasáhli. Ale nevěděli... Staňte! Nevěděli, že se zbavují atentátníka a hlavních svědků. Tak se aspoň všarychle odbude. A proto se odsuzují... Bez zběsilých výslechů a bez nepředstavitelného mučení a nakonec bez toho hanebného pověšení na hák, jak dobytek na jatkách. Rozsudek bude vykonán ihned. Minuli jsme skálu a věž a rozkoš. Naposled vystupují v závisti. Vystupují, nevystupují. Ať tak, či onak, ale sní. Ve tmě ani nevidím její tvář. Vzduch se chví. Mlčení, mlčení. Lepší než cokoliv jiného. Dobrodružství už nepřitahuje? Přitahuje, ale jiné. Je to všecko nesmyslné? Má to smysl. Má. Došli jsme k hájovně. Svítí se tam. Oknem vidím 8-10 hlav. Otáčím se a prchám. Kam? Proč? Kam? Prchám nazpět. Proč už? A kam? Klopítám okeře a smrčky přes mokřiska, ale brzo zas na pevnou půdu a víš, tam, kde hučívají auta. Chvíli jsem šel sám. A pak už byl den a ty jsi šla vedle mne. Ty, která si tu byla hned na začátku, když jsme utíkali ze Španělska. Ačkoliv jsem se tě nedotýkal, měl jsem pleti plná ústa. Už voní Otavy. Žádné umění tu vůni nezachytí. Vlaštovky už se houfují. V přírodě je najednou ticho. Červenají šípky.
Opět jsem stál na temných schodech. On šel nahoru, já dolů. Nevyhnuli jsme si. Stojíme proti sobě. Dorazit. Dorazit tam, kam musíš. Skrze nesčetná dobrodružství. Ano. Ta dobrodružství byla na ostří. Byla, budou. Ta dobrodružství se končí. Ne. Nebudeš závidět. Budu. Nepocítíš rozkoš. Pocítím. On stál pode mnou. Já nad ním. Nevyhnuli jsme si. Srážka byla nezbytná. Prožil jsem závratná dobrodružství. Denně půl druhé hodiny tam a půl druhé hodiny zpět. To jsou 3 hodiny, 6x3 je 18. 4x18 je 72. 72x12. 12x11 to je 70. V mezích a kolem lesa a sadem. Ne. A mohu dneska vystoupit s vámi. Dneska na mě bude čekat ten můj. Čekal. Ale příští den, to ona nejela, jsem vystoupil sám. A šel jsem pěšinou mezi poli a pomezi a kolem lesa a pod jabloněmi a opět šikmo vzhůru přes mez. Žádná chalupa na konci nebyla. Jen pole a louka a háj. Jako uprchlík ze Španělska jsem se dostal z deště pod okap. Tis byla stále se mnou. A to byla záchrana. Než jsme se nadáli, octli jsme se v obsazeném území. Vyhláška stíhala vyhlášku, zákaz za zákazem, předpis za předpisem, ultimátum za ultimátem. A nepřihlásí-li se pachatel do 48 hodin, nebo nedojde-li naň upozornění z řad obyvatelstva, bude každý desátý občan obce zastřelen. To neudělají. To se ani nedá uskutečnit. Neznáš je. Ale znám. Úředníci jsou to zdatní, ale tohle je jenom strašák. A kdyby jen to? Víš, co to v lidech natropí? Ještě, že nejsme přihlášení. Možná tím hůř. Udělají to. Vezmou prostě seznamy a budou mechanicky odškrtávat. A my... Nemluv.
Snad už jste se nepohádali. Ani ti nepovím, co si mezi námi přelítlo. Mráček nebo mrak? Nevím, já se nikdy nehádám. Nejde o hádky. Tak o mraky, pardon. Pardon, nepardon, však něco se z toho vyklubeho, to strach nemám. Jako jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem zatím odjížděl od místa atentátu k průchodu z nejvnitřnějšího pásma. Tam byl naštěstí zmatek. Halt! Tam! Mám speciální vůdcovo pověření z... A opět jsem stál na temných schodech. On šel nahoru, já dolů. Nevyhnuli jsme si. Stojíme proti sobě. Dorazit. Dorazit tam, kam musíš. Skrze nesčetná dobrodružství. Ano. Ta dobrodružství byla na ostří. Byla, budou. Ta dobrodružství se končí. Ne. Nebudeš závidět. Budu. Nepocítíš rozkoš. Pocítím. On stál pode mnou. Já nad ním. Nevyhnuli jsme si. Srážka byla nezbytná. Prožil jsem závratná dobrodružství. Denně půl druhé hodiny tam a půl druhé hodiny zpět, to jsou 3 hodiny, 6x3 je 18, 4x 18 je 72, 72x 12, vlastně 3x 11, to je 70. Jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem seděl před narychlo svolaným stanným soudem a čekal na rozsudek. Spěchali, netrvalo to déle než 5 minut. Chtěli mít alibi, že v této kritické chvíli byli rozhodní, že tvrdě a pohotově zasáhli. Ale nevěděli... Staňte! Nevěděli, že se zbavují atentátníka a hlavních svědků. Tak se aspoň všarychle odbude. A proto se odsuzují... Bez zběsilých výslechů a bez nepředstavitelného mučení a nakonec bez toho hanebného pověšení na hák, jak dobytek na jatkách. Rozsudek bude vykonán ihned. Minuli jsme skálu a věž a rozkoš. Naposled vystupují v závisti. Vystupují, nevystupují. Ať tak či onak, ale sní. Ve tmě ani nevidím její tvář. Vzduch se chví.
Mlčení, mlčení. Lepší než cokoliv jiného. Dobrodružství už nepřitahuje? Přitahuje, ale jiné. Je to všecko nesmyslné? Má to smysl. Má. Došli jsme k hájovně. Svítí se tam. Oknem vidím 8-10 hlav. Otáčím se a prchám. Kam? Proč? Kam? Prchám nazpět. Proč už? A kam? Klopítám okeře a smrčky přes mokřiska, ale brzo zas na pevnou půdu a víš, tam, kde hučívají auta. Chvíli jsem šel sám. A pak už byl den a ty jsi šla vedle mne. Ty, která si tu byla hned na začátku, když jsme utíkali ze Španělska. Ačkoliv jsem se tě nedotýkal, měl jsem pleti plná ústa. Už voní Otavy. Žádné umění tu vůni nezachytí. Vlaštovky už se houfují. V přírodě je najednou ticho. Červenají šípky. A tak pořád dál. Konečně se objevilo mezi stromy světlo. Všecko vymést, to patří. Já bych s nima zatočil, kdo by koukali. To teda jo. Kdo nejde na čas, vymést. Kdo nemá v pořádku filátka, vymést. A kdo ničemu nerozumí, vymést. Kdo v autobuse huláká, vymést. Randálista, vymést. To říkáš ty? Já už dělal mistra, když ty jsi byl ještě na houbách. Jo, a dneska děláš nádeník. Za týden jela zase i s tou svou kamarádkou. Tak vidíš, ani nevíš, jaká máš známost. Uvidíme, jestli to bude mít trvání. O to se nebojím, seš vážný ty. Abych se nesmála. Co se tak mračíte? Potom, co jste mi provedla? Prosím vás, co pak, kdy pak? No ještě se ptejte, vidíte tady tu bouli? O čem to fantazírujete? Tvářila se pobaveně. Prál jste se? Ve vašem věku? No co pak jsme spolu nešli ze závisti po mezích a kolem lesa a sadem? Ne. A mohu dneska vystoupit s vámi? Dneska na mě bude čekat ten můj. Čekal. Ale příští den, to ona nejela, jsem vystoupil sám. A šel jsem pěšinou mezi poli a pomezi a kolem lesa a pod jabloněmi a opět šikmo vzhůru přes mez. Žádná chalupa na konci nebyla. Jen pole a louka a háj. Jako uprchlík ze Španělska jsem se dostal z deště pod okap. Ty jsi byla stále se mnou. A to byla záchrana. Než jsme se nadáli, octli jsme se v obsazeném území. Vyhláška stíhala vyhlášku, zákaz za zákazem, předpis za předpisem, ultimátum za ultimátem. A nepřihlásí-li se pachatel do 48 hodin, nebo nedojde-li naň upozornění z řad obyvatelstva, bude každý desátý občan. Věž a rozkoš, běžné zastávky, běžné venkovské návsi a zase tu byla závist.
Tenkrát mě vyzvala, abych ji v pátek ve městě navštívil. Ve městě. Tam, kde pracuje. Vyzvala, nevyzvala. Ať tak, či onak, v pátek jsem šel, kam mě pozvala. Tušil jsem léčku, ale nebezpečí mě přitahovalo. Vypadalo to vlastně jako soukromý byt. Ona tam nebyla. Seděli tam jen dva muži. Jakoby na mě čekali. Vyzvali mě, abych se posadil a bez úvodu začali. Zrovna mluvíme o tom vašem každodenním dojíždění. Taková ztráta času. Nelituji. Ráno dospávám, večer se dívám a poslouchám. A vymýšlím si, ne? Stříd mě. Mám rozsvítit? Nevyčkali mé odpovědi a po starém zvyku všech výslechů na mne vrhli světlo bezmála reflektorové. Vyslovil jste se nedávno pozoruhodně o atentátu, který vzrušil svět. Nevím o ničem. Vzpomenete si. Ostatně, prosím. Atentát byl jediným správným řešením, ať už jsou důsledky jakékoliv. Důležité je, že se našel člověk. Stačí? To není můj hlas. Není? A co tohle? Víte, že v bytech, kde je telefon, se dá všechno odposlouchávat. No ano, i když nikdo netelefonuje, i když je sluchátko položené. Dělají to houfně, zvláště teď. To nejsem já. Ani tohle? A taky se jednou zřídí tele stěny, takže v každé takové centrále, kdekoliv, kdykoliv zapnou kterýkoliv byt a všechno uvidí a uslyší. Pěkné perspektivy. Ani to není můj hlas. No prosím. Ale vidíte, že víme vše. Můžete zatím jít a přemýšlet o tom, jestli zadané situace má význam zapírat. Ale na konci chodby, pozor, tam jsou dveře na balkon. Jenomže balkon tam ještě není, takže ty dveře vedou do... Děkuji za upozornění. Do prázdna neskočím. Ahoj, společnosti. O. Ano. Jděte do kouta. Když generál bral do ruky nabitý revolver a otočil jej směrem k tomu, jenž nás zatkl, uvěřil jsem na vteřinu, že ho zastřelí a že se všechno ještě obrátí v náš prospěch. Ale bylo to jen zdání. Starý generál byl na konci svých sil. Bože na nebi, důstojník! A třese se mu ruka! Jen se postřelil. Plukovníku Stauffenbergu, dáte mu ránu z milosti. Já? Vy. Nabili revolver, dali mi jej a stáli těsně kolem mne. Nic jiného mi nezbylo. Stále jsem doufal, že mi dají také revolver s kulkou pro mne. Nedali. Byl jsem pro ně příliš řadový. Nevěděli ovšem... Můry! Jel jsem jako vždycky a jakýsi člověk vyvolával. Můry! Snad neprodáváte můry. Můry. To bylo trochu jednotvárné. Jo, řemeslo je řemeslo, ale hrnčířství to je kumšt. To tady cítíte pod rukama, na to musíte mít v prstech cit a ještě tady, co si posvěcení o navíc. Když točíte, víte, třeba takovou vázu a ona vám roste v rukou z kusu hlíny na kruhu. A já bych neměnil, je to špinavá práce. A papíry, to je čistá práce, děte mi. Tak já už nevím, jsem v koncích. Vidíš, co jsem ti říkala. Spadneš do toho a nebudeš vidět kudy kam, když on tak naléhá. A to je marné, podala si stéblo, chce víc. A
Ale já se do ničeho bezhlavě neposunu. Aj, poženeš. Minuli jsme skálu, věž a rozkoš, běžné zastávky, běžné venkovské návsi a zase tu byla závist. Tenkrát mě vyzvala, abych ji v pátek ve městě navštívil. Ve městě. Tam, kde pracuje. Vyzvala, nevyzvala. Ať tak, či onak, v pátek jsem šel, kam mě pozvala. Tušil jsem léčku, ale nebezpečí mě přitáhlo. Černé cele, byla to vlastně jen taková šachta. Metr krát metr, nesměl jsem si sednout. Každých 5 minut na mne škvírou pustili reflektor a musel jsem se hlásit. Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas 23.05. Pov! A tma. A za chvilku zase reflektor. Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas 23.10. A když jsem se kránu začal plést, zesílil reflektor a pouštěli ho k mitavě, takže jsem viděl jen samé ornamenty, nekonečné řetězce měnlivých meandrů a hvězdiček a obdélničků a písmena L a T. Ještě jsem zaslechl... Hlaste se každých 5 minut. Počítejte. A ztratil jsem vědomí. Zdálo se mi, že jsem spal jen pár minut, ale byly to možná hodiny, protože jsem se probudil nahý. A sotva jsem se probudil, už se ozvalo. Hlaste se! Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas! Nechceme čas, chceme skutky. Tma. Reflektor. Tma. Reflektor. Tma. Reflektor. Hlaste se! Hlásím se, zdrav a dobré mysli. Čas! Nechceme čas, chceme jména. Jen, febr, merc, april, maj, júni, júli. Uno, duo, tre, quattro, cinque. Varšava, Paříž, Londýn, Budapešť, Kodaň, Sofia, Praha, Berlin, Tirana, Tirana, Tirana. Nechceme! Tirana, Tirana, Tirana! Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag. Ede, trua, katr, sexis. Nechceme! Byl jsem nahý. Ve tmě. A bylo to horší, než kdybych stál někde na náměstí. Počítali za mě. 13.05, 13.10, 13.15, 13.20, 13.20, 13.20. Jednou jsem uviděl, že v autobusu sedí zase ona. Ta s drzým nosem a laskavýma očima, kvůli níž se motám kolem té závisti. Tváří se jako by nic. Co říkal? Nic. Mečel. To musela být krásná zábava. Nebyla nejhorší. To už zní slibněji. Věcně. Snad jste mě nehledala. A víte, že jo? Je vám to divné? Dost. Vždycky reagujete tak neobvykle. Mám právo být překvapen. Co pak jsme se nesmluvili? Ano, to platí? Proč by to nemělo platit? No, s tím možná příliš rychle. Několik hlav se překvapeně zvedlo. Ale nikdo za mnou nevyšel. Šel jsem do vzdálenějšího baráku a díval jsem se oknem. Přesně za 20 minut bomba vybuchla. V hustém dýmu vylétlo do výšky několik těl. Atentát se nemohl nezdařit. Vyběhl jsem, nastartované auto už čekalo. Jeďte! Byla středa, lidé se vraceli z nemocnic. Ale no tak člověk se v těch doktorech nevyzná. Já nevím, je to nádor, nebo není to nádor. No to by vám paní řekli. Ale tvářili se divně. Třeba si říkali, že bych to nevydržela, nebo co. Ale manželkám to vždycky řeknou. Máte s ním je to taky pořád stejný. Teploty má...
Bolesti ta nemá velký, ale že ty teploty nemíří. Spoudaný všecko možný. A... Prášky se mají zakázat, upravují lidstvo. Pomalu, ale jistě. No a co místo nich? Biblii, paní, Biblii. No, zápal plic Biblii nevyléčí. A paní Richtrová, co vaše oči? No je to šedivka. Už jsem tam s tím měla jít dávno. To čeká na nás, na všecky. Dlouho jsme stáli za městem u spuštěných závor. Byla středa, den hořkosti a nadějí. Jako uprchlík ze Španělska jsem seděl na voze pod plachtou s červeným křížem. Seděl jsem v houfu jiných a vedle mne byla ty. Ty, která to se mnou vydržela po všechna ta léta. Bylo to kdesi v Pirenejích, v nejsevernějším cípu Španělska. Za námi úzký proužek země, která byla ještě naše, a za ním Frankovi oddíly. Noc. Vesnice hořely jako čadivé pochodně. Řada vozů před francouzskou hraniční závorou popojížděla každých 5 minut o několik metrů. A tehdy jedinkrát, poprvé a naposled, jsem byl básník směšně lpící na svých papírech, které jsem zapomněl někde vzadu na jiném voze. Kufřík s nicotnými rukopisy. Nechoď nikam. Ztratíš se v té tmě, v tom zmatku, tam už se střílí. Musím, nezlob se, musím. Ty papíry, to je to jediné, co jsem dokázal. Ležel si v zákopech, střílel si, plazil se z pobříše, byl zraněn. Sám si ošetřoval raněné. Ano, to byla má povinnost, ale čím jsou ty papíry? Já se vrátím, neboj se. No, pochválen pan Ježíš Kristus. Až na věky. Jo, Vatikán, ten má nejlepší politiku, že jo, pane kapláne? Nestaráme se o politiku, ale o duše věřících. Řekněte mi to ještě. No, prosím vás, neobtěžujte pana kaplana. Co, já nikdy, nikdy nikoho neobtěžuju. No, řekněte, pane šofér. To víš, že ne. No, tak prosím, a to je ouřední osoba. Ale... Politika, to je moje politika a erotika. Protože se nestarám, za to mě stát neplatí. No tak počkej, žádný pst. Já jsem svůj pán. A když si řeknu mluv, tak mluvím. A když si řeknu spí, tak spí. No tak spí, Emile, spí. No, to je politika a erotika. To je moje. Představte si, náš chlapec se bojí jít večer do vedlejší místnosti. Jak se setní, tak už má strach. Byl jsem na temných schodech. On šel dolů. Já nahoru. Nevyhnuli jsme si. Stojíme proti sobě. Proniknout? Ano, proniknout. Budou dobrodružství. O, prosím. Ta dobrodružství budou bez útěchy. O, prosím. Ta dobrodružství se nebudou opakovat. Nebudou. Poneseš zodpovědnost, ať chceš, nebo nechceš. Ponesu. Nevyhnuli jsme si. Srazili jsme se. On stál nade mnou, já pod ním. Nikdy jsem v autobusu moc nemluvil, většinou jsem poslouchal a stačilo gesto nebo slůvko nebo věta a už jsem se od nich odrazil a vězel jsem ve svých dobrodružstvích. Sedávala tam často jedna dívka s laskavýma očima. Vedla s kamarádkou normální dívčí rozhovory a tu dívku s laskavým... Jako ve věži. On stál nade mnou... Já pod ním. Nevyhnuli jsme si.
jako bych narazil do zdi. A na všech stranách do zdí. V prstech jsem drolil omítku. Jako jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem seděl v kanceláři s ostatními spiklenci. Už nás měli. Mířili na nás. Ale nevěděli, že jsem ten atentát spáchal já. Asi se přece jen nezdařil, i když exploze byla strašná, i když jsem viděl ten dým, ta těla vylétající do vzduchu. A ten chaos pak ne, nevědí, že to mám na svědomí. Kdyby věděli... Nejstaršího z nás volají. Pane generále, tady máte revolver. Je v něm jeden náboj. Víte, co máte udělat? Co vám velí důstojnická čest? Vím. Máte nějaké přání? Napsat několik řádek ženě. Tady je papír a tužka. Máte na to 2 minuty. Děkuji. Hotovo? Ano. Jděte do kouta. Když generál bral do ruky nabitý revolver a otočil jej směrem k tomu, jenž nás zatkl, uvěřil jsem na vteřinu, že ho zastřelí a že se všechno ještě obrátí v náš prospěch. Ale bylo to jen zdání. Starý generál byl na konci svých sil. Bože na nebi, důstojník! A třese se mu ruka! Jen se postřelil! Plukovníku Stauffenbergu, dáte mu ránu z milosti. Já? Vy! Nabili revolver, dali mi jej a stáli těsně kolem mne. Nic jiného mi nezbylo. Stále jsem doufal, že mi dají také revolver s kulkou pro mne. Nedali. Byl jsem pro ně příliš řadový. Nevěděli ovšem... Smůry! Jel jsem jako vždycky a jakýsi člověk vyvolával. Smůry! Snad neprodáváte můry. Smůry! To bylo trochu jednotvárné. Jo, řemeslo je řemeslo. Byla přesný obraz skutečnosti. Večer všech dnů. Večer, nevečer. Čemu vděčíte za tranzit, ovšem nepotřebný od spojenecké vlády? Čemu? Náhodě a jakýmsi přátelům. Proč jakýmsi? Máte prostě přátele u bývalé vlády a to je to, co nám vadí. Přátelé? Tam? O tom nevím. No budiš. A ručitele máte? Jistě, že. Dobře. Jména pak nadiktujte písařce. Ale dovolte mi ještě jednu otázku. Usilujete všemožně dostat se do naší země. Ale co tam budete dělat? Jedete přece do nejistého. Lepší nejisté než... Než co? Čeho se vlastně bojíte? Vždyť byste tady třeba... mohl klidně žít. Klidně? Když už se ptáte, je to jednoduché. Bojím se samozřejmě. Bojím se smrti. Sprosté, nesmyslné smrti pod holínkami lidí, kteří o mě vědí a jimž na té smrti záleží. Přijďte 20. Pro tranzit. Pokusím se. Jak to dopadá? Dopadá, nedopadá. Žádný spát. Nemůžeš se rozhodnout. Což o to? Možná, že ani nechci. Jen aby to místo spádu nebyl pád. A kdyby? Otřepu se a jede se dál. Opět tedy ona. Dívka s laskavýma očima a drzým nosem. Šli jsme, nešli jsme. Ať tak či onak, opět pomezí podél lesa, sadem, vysokou trávou. Zarousáte se.
Jarosa. Zítra bude hezky. Brzy vyjde měsíc. Ne, ne, ať nevychází. Proč? Aby mě nebylo vidět. Že mě držíte za ruku? I to, i jiné. I co? I jaké? Jdou po mně. Co pak jste to neviděla? V autobusu ten šikmu naproti s tou šálou a možná i ten vzadu, co se pořád koukal. Po mně. Kéžby. Když jsme vystoupili, nikdo přece za námi nešel. To je pravda. Ale tam a tam. To jsou keře. Švestky. Dneska na mě bude čekat ten můj. Čekal. Ale příští den, to ona nejela, jsem vystoupil sám. A šel jsem pěšinou mezi poli a pomezi a kolem lesa a pod jabloněmi a opět šikmo vzhůru přes mez. Žádná chalupa na konci nebyla. Jen pole a louka a háj. Jako uprchlík ze Španělska jsem se dostal z deště pod okap. Tys byla stále se mnou. A to byla záchrana. Než jsme se nadáli, octli jsme se v obsazeném území. Vyhláška stíhala vyhlášku, zákaz za zákazem, předpis za předpisem, ultimátum za ultimátem. A nepřihlásí-li se pachatel do 48 hodin, nebo nedojde-li naň upozornění z řad obyvatelstva, bude každý desátý občan obce zastřelen. To neudělají. To se ani nedá uskutečnit. Neznáš je. Ale znám. Úředníci jsou to zdatní, ale tohle je jenom strašák. A kdyby jen to? Víš, co to v lidech natropí? Ještě, že nejsme přihlášeni. Možná tím hůř. Udělají to. Vezmou prostě seznamy a budou mechanicky odškrtávat. A my... Nemluv. Snad už jste se nepohádali. Ani ti nepovím, co si mezi námi přelítlo. Mráček nebo mrak? Nevím. Já se nikdy nehádám. Nejde o hádky. Tak o mraky, pardon. Pardon, nepardon, však něco se z toho vyklubil, to strach nemám. Jako jednoruký a jednooký hrabě Stauffenberg jsem zatím odjížděl od místa atentátu k průchodu z nejvnitřnějšího pásma. Tam byl naštěstí zmatek. Halt! Tam! Mám speciální vůdcovo pověření. Z velké výšky asi najednou spadla bomba. Nezdržujte. To šlo celkem snadno. To jsou keře. Švestky. A tady, co je to? Nehýbejte se. Ani krok. Už ho držím. Už neutečem. Kde jste? Nenechávejte mě na pospas těm pochopům. Pryč je, pryč. Ty pochopy ti spočítáme. Ty jsi taky pryč. Celej pryč. Celej. Měli podivné čapky se štítkem, jen to jsem ve tmě viděl. Pak mě zatáhli do staré, napůl schnilé kuželny. Čekal jsem, že mě oberou a zmlátí, ale oni mě jen vyfotografovali jako zločince. Zepředu. Levý profil. Pravý profil. Třikrát bliklo bleskové světlo. A naložili mě do auta, které stálo rovnou v té staré kuželně a chvilku jsme jeli po drkotavé vozové cestě, jakoby úvozem, neznámou černou krajinou a pak mě jednoduše vyhodili z pomalu jedoucího auta. Trochu jsem se odřel na ruku, ale kosti byly v pořádku. Šlapal jsem pěkný kus pěšky a...
Zase se objevily domky. Už se nesvítilo. Na návsi u tabulky s jízdním řádem stáli opět ti dva milenci. Jste v závisti. Neho je opilý. Zase jednou jste v závisti. No, jenže já nezávidím. Jen jestli. Neblázni. Moc bujarej nejste. Za to vy. No a? Znáte to tu trošku? No, jako svý boty. Tak kde je tu taková stará kuželna, polorozpadlá, zarostlá psím vínem? No, to jste si teda vymyslel, nic takovýho tu není. V rozkoši ne, na kraji dědiny, hned vedle hospody. No to není rozpadlá, tam se přece pilně koulí, každou sobotu a neděli. A zase přijel poslední autobus. Byl nabitý. Opět byla středa, den žalu a hoře. Za chvíli budou lítat na měsíc, ale lék na rakovinu ještě nenašli. Ani mě za ním nepustili, protože potřebuje klid. To jedete úplně zbytečně. Tu nohu mu vezmou. Už mu to řekli. Víte, jak je to šok pro něho? No a nic proti tomu není, pane. Já mám příbuzný v Americe. Poslali by, co by bylo potřeba, ale ono opravdu nic nejde. Já nevím. Všude člověk narazí. O duše věřících. Řekněte mi to ještě. No, prosím vás, neobtěžujte pana kaplana. Co já nikdy, nikdy a nikoho neobtěžuju. No, řekněte, pane šofér. To víš, že ne. No tak prosím, a to je ouřední osoba. Ale politika, to je moje politika a erotika. Budu, že se nestarám, za to mě stát neplatí. No tak počkej, žádný pst. Já jsem svůj pán. A když si řeknu mluv, tak mluvím. A když si řeknu spí, tak spí. No tak spí, Emile, spí. Já, to je politika a erotika. Představte si, náš chlapec se bojí jít večer do vedlejší místnosti. Jak se setní, tak už má strach. Byl jsem na temných schodech. On šel dolů, já nahoru. Nevyhnuli jsme si. Stojíme proti sobě. Proniknout? Ano, proniknout. Budou dobrodružství. O, prosím. Ta dobrodružství budou bez útěchy. O, prosím. Ta dobrodružství se nebudou opakovat. Nebudou. Poneseš zodpovědnost, ať chceš, nebo nechceš. Ponesu. Nevyhnuli jsme si. Srazili jsme se. On stál nade mnou, já pod ním. Nikdy jsem v autobusu moc nemluvil, většinou jsem poslouchal a stačilo gesto nebo slůvko nebo věta a už jsem se od nich odrazil a vězel jsem ve svých dobrodružstvích. Sedávala tam často jedna dívka s laskavýma očima. Vedla s kamarádkou normální dívčí rozhovory a tu dívku s laskavýma očima, k nímž se družil drzý nos, jsem rád poslouchal. Inspirovala mě.